ukáže, Heduška ti to ukáže, tak Heduš jeď. Jak se na to jezdí? Míro, máš natočenou tu kameru? To natáčím. Jako, vy chcete říct, že já neumím jezdit na takém kole, jo? My ti to nechceme říct, jako neumíš na tom kole. Nebo se mi smějete kvůli tomu? Ne, my se chceme podívat. Ne. Když se podívat, jak pojedeš na tom kole. Míro, preparkuj auto, jo. Čemu to říkáš, že by měl popojet? Pojď, Januško, pojď sem. A půjč to Čecháčkovi, hele. Půjč to Čecháčkovi. Hele, Čecháčku, jeď. Tak, Jeď. no. A on pojede, jo? Hele, on pojede. Ty si večer vypadá. Ať se vem, že čepici. Já musím bokem, protože on mě zajede, vole. Sedni si, já tě odstrčím. Mám to dát na zadní? Jo, na zadní, jeď. Mám si dosvítit. Jo, rozsvíti. Nemusíš. Budeš... A jeď. Jeď, šlapej, já tě odstrčím. Pozor! Jeď! Šlapej ne. Šlapej, ne? Otoč se! Otoč se! Zatoč! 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 Pojď, jedem! Šlapej! On to mě vyrulí. Na druhou stranu! Pojď! Já s váma vymrdám. Jo, jasně! Hele, dívej, jak to vezme do té žumpy. Zatoč! Jak to se líbí, vole? Je to normální kolo, vole. Dělej si to cílka. Pojď, když si myslíš, že na to neumí jezdit, nebo co? Počkej, polož to, vole. To je škoda, vole. Jarko, tě jedu. Jeď, si na Nic tam není špatnýho. Ale Čecháčku, ty na to Není. neumíš jezdit. Já ti to ukážu. No on za to ví už. A jedu! Okolo auta! Úplně v pohodě. A jedu! Jezdím! Je tam nějaká pičovina. Není, není. Podívej se! To je proti pocišení. To je blbost. Táhne to do jedné strany. Ne, ale víš co, já jsem normálně jel do té rampy, ty vole, když jsem na to zkoušel, ty vole, že umím, že jsem jezdil na všelijakých těch, ale tohle je něco jiného. Ne, táhne to do jedné Ne, že nejsi zvyklý na to třetí řídítko, vole. To je ono. Jako třetí, vole. No, protože musíš Tam je řídítko. Ne, když pojedeš a budeš šlapat a otočíš doleva, tak pojede ti doleva. Ale jenže ty se nakláníš na kole, ale tady se nemůžeš naklánět. Já to musím zkoušet ještě. Tak to No, vyzkoušej. vyzkoušej to. Pozor, tam mám auto, Je to jo, vole. obyčejný doopravdy kolo, hra ti to ukázala, že normálně jela. Ne, já jsem myslel, že se tu něco přepíná. Ne, Ne, tady nepřepíná. se nic nepřepíná. Ne, vůbec nic, není to prdel. Prostě když budeš zatáčet, nakláněj se na druhou stranu. Je akorát prdel, že se nenakloníš tak jako na kole, ale zatáčej. Musíš neboj se se naklánět natáčet. na druhou stranu. Když zatáčíš nalevo, tak se nakláněj napravo. Je to prava. Je to prava. No a jede to doleva.
Já jí ukážu klidně, že to jezdí dobře. Hele, a to chtěl půjčit, že prý na to pojede do toho, že prý na to pojede Domů. Prý Heričko půjčit, že já prý na to pojedu domů. By to jako křižovatka, tam bylo srazila A auto. bova prý, tak ho chtěli by tam ani nedojel. No to ne. Tak jako mandát. Tak, Jeď. počkej, když je dám tak, to je blbost. Pičo, furt to jede doleva. A je to dopředu, vole. Pojď doleva! Ne, já jdu tam. A já na to musím přijít. Ale máš tam velký plát. Výrovat, co bych pustil na internet normálně. To pustím. Hele, nerestátský bicykl. A jdeš doleva. Začal! Začal! Kam šlape? Když jedu rovně, tak mi to jde. A když natočím, tak jedu jiné než ty. Nesmíš zatáčet do půl. Ale Čecho je to v pohodě. Jo. Kam jdeš? Hej, do župy. Pojď se na pláč. Míro! Ty nemáš normální rodinu. Oni mi dali postižené kolo, vole, a ono nejde ovládat. To je počítačově a oni se mi smějou. A zase jdu. To není kolo. Počkej. Musí se... Hej, teď já jdu tebe kamerovat. Pojď to zkusit. Pojď to zkusit. Pojedeš jinde, než si myslíš. Já jsem to zkoušel, já už jsem na tom jel. To je jinak. Jedu rovně. Čecháčku máš tu zaparkovat do garáže, prej. Ty mají si mě srandu. Jsem viděl, proč mě tu bereš. Ty cpaku. A dívej. Hej, do garáže. Ale tady je garáž, Čecháčku. Tady je garáž. Udělej mi ten grob a sednu. Hele, Heduška ti to ukáže. Heduška ti to ukáže. Haduško, ukáž mi to, protože jinak to kolově. Heduško, a zajď do garáže, pojď. Ale ty za... Poslouchej, Špinavý kola. Dělá si prdel. A já jsem zatočíš tam. Ne, já jsem naboural normálně rampu tamhle. Já osobně. Hele, a Heduško, Heduška pojď. ti to ukáže. Heduško, zaparkuj do garáže. A ona ti vyjde až do garáže, vole. Hele, dívej Oni se. mají to, Dívej se na Hedušku. oni mají... Dívej se, a je to normální kolo. No. Dělej jedu. No, ještě. Pojď. A pojď do garáže, pojď. Pojď, no, pojď do garáže. Tady, pojď.
Vej do garáže, hele. Postižená holka, jak bude dát čoudavit. Veď. Tak, jeď. No. Vej tam, hele, do garáže. No. No. A je v garáži. No, a ty si sem nemohl zajet. No. Ty vole. No, ty jsi taky nebyl lepší, takže. Počkej, já tu hodinu. No, dobrý. Počkej, Heduško. Heduš, stůj! Klobouk dolů, se tebou fleknu, že jsi mistr světa. No to je, ona je mistr světa v tom. Jasné. Ale, vidíš to, kolik máme tady na ryby? Kde máš to pod Tady nás to dám. Dáme, podívej, vidíš ty báble? Jedeme. Vidíš ty báble tady? Vidíš A ty stoličky? To je všechno, vole. Já vím, Víš, kolik tam je 30-40 tisíc, vole. Já vím, Vavřino, není sranda. Není sranda, ale Já jsem to tady, říkal. když Mirek si udělá papíry, tak bude mít tady pruty, bude mít tady A všechno. stejně si potřebuje Dědečku, kde máš papír? Ale on dostaneš moje. Podej mi podběrák. To je můj. Jo, fučič. Ty jsi nachtaný jak svině, vole. To bude na internetu, ale ožralej Čechu na kole. No ty si hovado, jako já tě za to nesnáším. Miro, ty dostane na piču, to ti říkám. Jak jsi tam vyflákal, ty vole.